Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Do Klatov přijeli herečky Jitka Asterová a Hana Číšková. O dva dny později také zazněly šanzony Edith Piaf. Zaspívala je Radka Fišarová. Od 14. do 16. dubna si mohli návštěvníci prohlédnout klatovské památky. V těchto dnech to bylo možné za zvýhodněné vstupné. Opět po roce se město Klatovy připojuje k celostátní akci pod názvem Brány památek do Kořán. Připraven je i bohatý kulturní program 14. zábavný pořad s Jitkou Asterovou a Hankou Číškovou. My jsme sem přijeli vám předvést naše talk show, které se jmenuje Mládí nevyprchej. Jak už sám název vypovídá, chceme všem říct, že věk je jenom číslo a budeme mít pro vás vtipné historky z natáčení i trošku nějaké peprnější historky z našeho soukromí a samozřejmě, když nám budou kladeny otázky, tak na ně budeme odpovídat. Jitka říkala, jmenuje se to Mládí nevyprchej, takže opravdu nám to mládí nějak nevyprchalo zatím. Trochu se musím pochlubit, Jitka tady bude stát na hlavě a já budu možná krasobrusli. Účinkující zavzpomínali i na to, jak se dostali k herectví. Já jsem tam dělala nějaké vtipné monology, jsem si myslela, že jsem hrozně vtipná. On skoro toho usínal, jo. A když jsem skončila, tak se mě zeptal, vy jste paní Asterová, že jo? Já jsem říkala, no, slečna, že? On říkal, no, vy už jste tady na potřetí, že jo? A já, no, a k nám ještě něco zaspívejte. A já. Za rok se vrátím, vrátím se zás, ano, no to snad ne, no a tak něco. Je to akce, která už je v Klatovech má tradici, kdy vlastně spojujeme kulturní akce a památky, protože i klatovská radnice je památkou, refektář v jezuitské koleji je rovněž památkou a v minulosti se tyto kulturní pořady v rámci této akce konaly i na jiných místech, v jiných památkách, vzpomenu například v dominikánském klášteru. Myslím si, že toto spojení je pěkné a je třeba poděkovat všem, kteří tuto akci každoročně připravují, pracovníkům odboru školství, kultury a cestovního ruchu. 16. dubna jsme se potkali v našem refektáři a zazněly šanzony Radky Fišarové. Opravdu dnes je naprosto překrásně a je venku nádherné nebe, ale my vás zaneseme na chviličku pod nebe, které je trošičku vzdálenější, pod to pařížské. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.